Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Tentokrát se budeme věnovat prémiovému stroji s názvem Chinookai, což je japonský střední tank 5. týru. Nejlepší bude, když se rovnou vrhneme na čísla k tomuhle stroji. Když to vezmete od zhora, tak sklopení dělá minus 6,5 stupně, to není na Japonce zrovna ideální stav, rozhodně u Japonců jste zvyklí na daleko větší sklopení děla, zdvih děla pak 20 stupňů, čas zaměření 2,01 vteřiny a rychlost nabíjení děla 4,3 vteřiny, k tomu se ještě dostaneme. 480 HPček, nemůžete si příliš vyskakovat na týru 5, vzhledem k té papírovosti, podívejte se, 50, 25 a 20 pancíř korby a na věži máte 75 ze předu, 50 ze strany a 50 ze zadu. To vás budou opravdu pitvat zaživa všichni, které potkáte, a že potkáváte i týry 7, tak opravdu nebude mít s vámi nikdo slitování a ty HPčka vám budou mizet raketou rychlosti, pokud si nedáte pozor na jejich ztrátu. Maximální rychlost 38,8 km za hodinu, ono je to papírové a ještě to není nikterak rychlé. Rychlost otáčení také může být rozhodně větší, no a dohled 350 metrů. Když podpoříte tuhle hodnotu binokuláry, které tady mám na tomhle tanku, tak se samozřejmě dostáváte na nějakou zajímavou hodnotu, kde můžete už něco naspotovat, byť tenhle tank není k tomu určen, aby něco spotoval, protože vaše kamo není nějak závratně ideální. Právě protože je taková velká docela krabice, navíc ty úhly na tomhle tanku nejsou uspůsobeny k tomu, aby prakticky cokoliv odrazil. Pojďme rychle na to dělo. 75 mm, 124 průbojnost, 125 poškození, to není zlé, 155 pak z goldy, to není vůbec zlá hodnota, 0,37 pak přesnost a 2,3 vteřiny, abych upřesnil ten čas, taky čas zaměření. Tohleto dělo se chová spolehlivě, řekl bych, na tu střední vzdálenost, to trefujete, jste schopni občas trefit i nějaké ty weak spoty, samozřejmě je to tier 5, takže s tou přesností opatrně, ale řekl bych, že největší problém je ten čas zaměření. Tam si myslím, že na to, že to je taková ráže, že to zaměřuje ještě o vteřinku déle, docela hrůzostrašně to vypadá, ale uvidíte sami v těch replayích. O pancíři jsem mluvil, co k tomuhle dodat dál, snad jen to, že mám tady hasičák, opraveneckou sadu a lékárničku a že tenhle tank disponuje 52 náboje, já tady mám rozděleno 42 AP a vlastně tu goldovou munici po 10. Nemám pocit, že by vás ta goldová munice nějakým způsobem vytrhla, protože 124 a 155 už není až takový rozdíl a proti těm sedmičkám, takové ty KV3, T29, to budete mít problém prostě zepředu prorážet i s goldem. Jinak vybavení technického rázu, tady mám nabiják, mám tady vylepšený pohon díla pro rychlejší zaměřování a mám právě tady binokuláry, samozřejmě na vás jestli si dáte třeba ventilaci, ale jenom upozorňuji, že vertikální stabilizátor nenamontujete na tenhle stroj. Posádka nemá cenu vůbec, aby byla rozebírána, protože tenhle ten stroj je prémiový a tak si na něj dáte posádku, jakou se vám hodí zrovna expit. Co by to bylo za recenze, kdybychom si Chinookai neporovnali s konkurencí, tak tedy sovětská Matilda 4 a německé PZT-25. Jak vidíte, tak alfa poškození je na straně Chinookai, což je potěšující, stejně tak průbojnost je na straně tohohle Japonce. Opravdu to dělo je něco, na co se můžete celkem spolehnout a co hodně ovlivňuje konečné zúčtování s tímhle tím strojem, protože jinak otevřeně řečeno by to byla velká bída. Rychlost střelby, tak samozřejmě Matilda, to je její doména i v podání sovětské verze tohle stroje, stejně tak doba nabíjení, ale vidíte, že T-25 nabíjí o hodně rychleji než Chinookai a stejně tak Chinookai propadá právě ve sklopení děla, vidíte, že Matilda i T-25 jsou na tom mnohem lépe. Čas zaměření u T-25 je 2,4,
Je to ještě horší hodnota, Matilda zaměřuje opravdu rychle. No ale přesnost je na straně Japonce, což je další známka toho, že to dělo na tu střední vzdálenost, myslím si, že na už takovou tu velkou vzdálenost, takových těch 300, 350, 400 metrů, tam už s tím trefováním je to špatné, zkrátka je to pětka, ale ta střední vzdálenost trefujete pěkně. Poškození za minutu Chinooka z těch třech tanků je nejhorší, to se dalo celkem čekat. Ale podívejte se na rozdíl těch HPček, 480 Chinooka, 610 a 625 i Matilda. To je hodně, hodně velký rozdíl a vemte si 130 HPček máte navíc u těch dvou strojů. To je dost rozdílová hodnota, která na konci bitvy opravdu může hodně, hodně napovědět, kdo zvítězí a hlavně může napovědět, kdo jak je schopen ovlivnit ke konci bitvu. Pancíř, tyhle ty všechny tři středňáky nedisponují nějakým velkým pancířem, to opravdu ne. Ale výkonově co do motorů je opět Chinooka na tom nejhůře a stejně tak s maximální rychlostí, samozřejmě s Matildou se to úplně srovnat nedá, tam je jasné, že to je pomalý stroj, ale s T25 60 km proti necelým 39 u Chinooka, to je velký, velký rozdíl. Rychlost otáčení korby u Chinooka je to nejlepší, no ale jak jsem říkal, v garáži mohlo by to být ještě chloupek lepší. No a nakonec dohled Chinooka i společně s Matildou je na tom nejlépe, což zase znamená, že opravdu nejsou asi špatná volba na tomhle stroji. Pojďme si rovnou Chinooka ukázat v akci. Mapa step. Snažil jsem se tam něco spotovat. Nakonec VK3001H tady se objevilo. Vidíte, že těmi ABčky a ta pětka, byť samozřejmě 3001Hčko, se nedá úplně považovat za těžký tank, ale stačila ta kadence té střelby na to, abych VKčku ustřílel společně ještě tedy se svými spojenci. No a teď si pojďme ukázat ten pohyb tohoto tanku v akci. No do toho kopečka mírnějšího i většího, no nechce se mu vůbec tomu stroji. A co bych ještě jak řekl, že je docela problém, tak vy máte ty pásy, nebo řekněme to přední kolečko, máte docela vysoko. Vy třeba zajedete za nějakou muldu, chcete vykukovat, ale najednou vám tam čouhá prostě to přední kolo. A to je samozřejmě pro nějakého zkušeného hráče pozvánka pro to, aby vás detraknul a samozřejmě využil to ve svůj prospěch. A vy buď to použijete opravené zkusenu, nebo se necháte ustřílet. Přece jenom těch tanků, které Chinooka potká, respektive ty týry, které potkává většinou, jsou to rychlopalky a pokud nemáte ty opravy na 100%, abyste opravovali za nějakých 6 sekund, tak opravdu musíte nakonec tu sadu opravenskou použít. Neříkám, že se to stane každou bitvu, ale v každé bitvě také nemáte takhle nějakou muldu, za kterou se schováte. Dobrá, tohle 3. Chtěl jsem ho trefit, ale bohužel. 4-5, jakoby se nic moc nedělo, ono na začátku bitvy jsem se snažil tady trošičku rozhýbat ten náš celek, protože to byla dost bída. Všichni kempili totálně prostě na té linii H a J, a spíše H tedy. Hecero, tam to byla příjemná střela na tuhle čtyřku, to přece jenom stačí, ale může se stát, a také to uvidíte, že na některé tanky to příliš nestačí. Naši už dostávají co pro to na bázi. 5-8, sice stav je takový hrozivý, ale o HPčka příliš neprohráváme, no ale to také nebude mít dlouhého trvání. Vidíte, že UE57, tahle ta trojka, sice je to TDčko, ale trojka, a úplně bez problému tenhle pětkový středák bude párat tím svým dělíčkem, takže to je to, o čem jsem mluvil, strašně špatně něco odrazíte, respektive vy prostě nic neodrazíte, tak Štuk mě tady jednou trefil, pak mi dal jednou bez poškození, to je 67.
Měl jsem to potěšeně zničit. Druhý kill, Štuk tady čtyřka ještě zlobí, chtěl by to vyčistit tuhle tu stranu. Chinookai se rozjíždí a vidíte, že T-34 za mnou. I vlastně ten cruiser, pochopitelně cruiser, co byl lehký tank, ale i tak je o poznání prostě rychlejší. UE-57 alespoň tuhle tu trefu ještě dostal jsem od nepřátelského Chinookai. Třetí kill, stav 10-11, trošku jsme to skorigovali. Trošku jsme to skorigovali a možná jsem mohl jít kepovat, ale nečekal bych, že nepřítel bude, řekněme, tak hloupý, že to nechá být. Chinookai nepřátelský je tady. VK-30-01H proti němu jede. Jednu ránu konkurentovi, druhou ránu. Víte, že to dělo docela dobře spolupracuje. VKčko už dostává. Teď už jedu goldovou municí, nemám vůbec potřebu se tady s Churchillem nějak přestřelovat. Zkrátka tohle by nedopadlo, teď když zpětně se na to dívám, to VKčko by se neubránilo daleko dříve a Chinookai s Churchillem by tam také byli daleko dříve. Ještě jsem si dal jeden výstřel a další už asi nestihnu. Ano, nakonec ještě Churchill jedničku jsem zničil, ale prohra. Jestli kepovat, nekepovat, to není důležité. Tankista druhé třídy, nakonec 1763 poškození, to je docela solidní pro tuhle tu pětku výsledek. 4 kily a 584 základních expů. Konkurenční Chinookai se také činil a 1941 ještě lepší byl, ale ten zbytek toho týmu, to byl opravdu výkon hodný mistrů. A nemá cenu dál to rozebírat. 30 000 kreditů vyděláno čistého a to jsem ještě používal goldovou munici. 23 výstřelů, zásahu 19, průstřelů 15. Není tady příliš co zkoumat, snad jenom poškození zastavené pancířem 110. To je první a poslední poškození zastavené pancířem u Chinookai, co uvidíte na týru 5. Pak už nic neodrážíte a to ani od scoutu. Pojďme se přesunout ale do daleko horšího matchmakingu, mapa Winterberg, sedmičková záležitost a to se okamžitě mění váš styl hraní, mění se priority pro vás, co by low-tierového stroje. Pořád jste schopni rozdávat poškození, ale samozřejmě adekvátním cílům a T-37 je na to ideální. Ale samozřejmě nemůžete se s jejím DPMkem rovnat, to opravdu ne. Tamhle jsou 85, bohužel ding a dál už to nic není. Ten postup hraní v těch sedmičkách je jasný, vy musíte to hrát z nějaké druhé až třetí vlny. Rozhodně nesmíte na sebe poutat pozornost ani v nejmenším. Opravdu jenom takhle jednou za čas vyjet, vystřelit a pak zase vyjet z jiné strany, prostě být takový ten prudič. Přece nemáte schopnosti třeba té 67, která je tady napravo ode mě. Té rychlosti střelby, rychlosti zaměření, mobilitě. 185 tentokrát ještě jednou tedy, kdyby to vyšlo za 126, to je zase výhoda, přece jenom ta to dělíčko má o něco větší alfu, než třeba by to bylo u Shermana. Stav 5-5 ve městě to celkem hoří, chtělo by to tam řekněme někoho trefit, jenže Chinookai není zrovna ten, který by systematicky ničil nějaký nepřátelský stroj, když se na něj zaměří. Můžete dát jednu ránu, ještě navíc, když nedá takhle hloupě jako já, ale dáte normální ránu, tak třeba ho zničíte, ale ty další tanky ten váš tým ustřílí. Víte, jak problematické vůbec je, že pak ten tank zajede a vy jste opravdu na hraní, protože prostě vy nejste schopni ten tank takhle zlikvidovat a rychle, jak byste potřebovali. Opět 67 zmizela.
kdybych seděl v té 67čce a místo Chinooka je, tak už bych jej určitě trefil. Nemá cenu ale brečet na to rozlitým mlékem. Jdeme pomoci Tigrovi a našemu FVčku ubránit naši bázi, zatímco MT-25 bude kepovat. Opět jsme u těch přesunů. Tenhle stroj prostě je rád, když se dostane tu 33 a není to žádný tedy rychlík. Asi vás to má připravit na stroje, jako je Cherry a podobně, kde si musíte zvyknout na tu značně omezenou mobilitu. KV-85 se o Tigra nechala zničit. I tak jedu Tigrovi na pomoc. Ale moje rychlá pomoc není moc rychlá, přece jenom ten tank má svá omezení a o té mobilitě už jsem několikrát mluvil. Řekl bych, že to je velký kamen úrazu, že to ostatní, jak je sklopení dělá nebo absence pancíře, se dá nějakým způsobem odpustit nebo s ním pracovat, ale ta mobilita ten tank prostě devalvuje. FV-34 je nasvíceno, Vito má šestý smysl a tak ujíždí ještě dříve, než stačím znovu nabít. No, máme tady ještě proti sobě T29 a ISK. Zmiňoval jsem v garáži, že i s Goldem problém je T29. Uvidíme, jestli se to potvrdí nebo ne. Pojedu ještě tady za ten další blok uliční a třeba se podaří někoho naspotovat. T29 se nám hned zjevila a zatím nic. Vidíte, že ten Gold není samospásný, i když teď by to bylo nefér, protože T29 byla hodně naúhlovaná. Ale potřebuji, aby Tigr a další spotli T29 a i já mohl nerušeně do ní střílet, protože to je přesně co Chinookaj vyhovuje. On potřebuje být v podstatě proti tomu nepříteli, řekněme, téměř neviditelný. Nakonec tedy T29 dodělá na druhý kill. ISK najednou se nedaří ani ISK dávat poškození, tentokrát tedy řádnou municí nebo základní. Konečně prošla první rána, druhá a už je po ISK a my jsme slavně zvítězil. Samozřejmě, že o žádném slavném vítězství nemůže být řeč, ale v sedmičkách se každá střela počítá, nakonec to může být alespoň tankista první třídy. No a proč? Protože jsem nastřelil 1073 poškození 2 kg a 863 základních expů jsem obdržel. A samozřejmě byla to taková trošičku prapodivná sedmičková bitka, ale buďme, ale i tak to ocenění je určitě. Co jinak Chinookaj v sedmičkách má dělat, než rozdávat nějaké to poškození sem tam, ale jinak nic zásadního. Ta role zkrátka stejně jako u každého low-tierového tanku, nebo stejně jako u každé pětky středňákové v sedmičkách, musí být tomu uspůsobená. Zkrátka pak nerozdáváte tolik poškození, ale i tak oproti těm ostatním hráčům 1073 poškození není to nic, za co by se ten tank měl v sedmičkách stydět, a proto také tankista první třídy. Zábavnost s tímhle strojem není podle mě žádná, ne že by tady nebyly horší stroje, ale na těch pětkách, ale v těch pětkách si určitě naleznete daleko výhodnější koupy. Dobrá, tak to by bylo všechno. Já si myslím, že víte už o tomhle stroji dost na to, abyste se rozhodli, zda si je pořídit nebo ne. Za sebe
mohu říci, že ten stroj, kdybych nevyhrál v nějaké té misi, tak bych si jej určitě nepořídil, protože zkrátka... Dobrá, tak to je úplně všechno. Já doufám, že se vám i přes to negativní stanovisko recenze na tenhle stroj líbila a že pro vás byla hlavně užitečná. Takže budu jako vždy rád, když budete tomuto videu dávat like, případně jej budete sdílet nebo dáte mému kanálu odběr. No a já se budu těšit u dalších replayů, recenzí nebo návodu z vodka. Mějte se.